Jaký si to počkej, zavoláme si ty dubsty. Zas. 6x6. Jo, ty už to mám. Tady. Tak, dubsta 6x6. Tak jsem ready. Ten Avenger. To je fakt hezký. Tak jsme nahoře, děvky. Ale jdeme je pořádně vybombit, protože jsme Arabové. Tamhle už jsou naše dubsty. Whatever this attack is, it's happening now. So get over to the secret IAA base under the satellite communications complex. I mean, I don't know how I feel about saving the spooks, but Avon's paying, so let's go to work. Damn right, I'm fucking paying. I can shit. Tak jedem. You want cash in a briefcase? I'm fine. Wire transfer to Bermuda? Okay. Cryptos? To je nejlepší, že on ti prostě rozkazuje vole poroučí, ale sám potřebuje prostě, aby k tomu chodil, no aby chodil, tak potřebuje prostě perlu. Ano, starý chápr. Ne starý, jenom skrytlej. No, Na tebe trochu počkám. No jasně, ty jsi zase hrdina, Avone. My tady děláme tvoji špinavou práci, ale ty jsi hrdina samozřejmě. Jste brigády. Jsou tady brigády. Tak, debile. Nic, co to tady asi tak vyrábí. No, oni vyrábějí Beru asi. Bena. Nebude asi. Já doufám, že nahrávám teď, vole. Dobrý, budeme moc dovnitř už. Nahrávám, jo, dobrý. Tak. Bych se posral, kdybych nenahrával. Tak, jsme vevnitř. A jedeme výtahem. Za chvíli budeme jak dědek a sedneme si na židli. Ty vole! Smrt! Jak? Hajzl jeden! To je fakt skvělý. Tak já si dám snacks. A mě taky dochází, teda musím říct. Dobrý zde. Okay, you're taking the first set of double doors on your left. Jsem Lower level, come on, people! se bavíme o tom, jak jsme všichni levelové a on teď řekne Lester level. Try and stop them. They're A tady budou slaughtering změny. relatively innocent Kurva, IAA ujdí agents do out there. prdele! Hey, now you're taking the last set of double Jdeme doors dál. on your right. Smrde, zdechl. Kurva, ale ty mě furt tady musíš, co? No, do píče, vole. Michale, fakt super, natlačil jsi mě tam kurva do rohu, vole. Fakt ti děkuju. Co tu já? Jsem si nesměla ani ten, vole, super heavy armor. Prdele, vole. Jsem bez píči. Pak si zajdu do Gunvenu, když tak nakoupit, vole, já si ho teď musím equipnout. Dobrý je, že když jsou třeba nějaký ty eventy, jako je třeba, když byl Den nezávislosti, tak prostě ti to doplnilo všechny vesty, že jsi měl od všech 10. Což prostě normálně nejde. No to je Den nezávislosti, to je České republiky, nebo Slovenské republiky, nebo Československé republiky. Ne, to je Američan. To je starý hovno. Dneska je výročí vzniku Ukrajiny. No, takhle, vzniku samostatný. V roce 91. To už Gorbačev neposílal.
On Gorbačov poslal to na bal, poslal na armádu. To neudělal. Ale za mě to byl jako nejlepší vůdce, no, to byl prezident Sovětského svazu. Za mě to byl nejlepší vůdce Sovětského svazu. Tak v podstatě díky němu jsme teď nezávislí, dali by se říct. Dneska je ukrajinský den nezávislosti. No kámo. Tak rychle, Snack. Odejarmo. Nechci jít. Nechci jít. Kurva, já ho prostě netrefím, vole, tu jeho velkou plešatou hlavu. Do piči, hele. Tam se nedalo schovat za tu bednu, já jsem se tam schovala, to bylo úplně... No ty vole, tohle bylo... Co kdyby zrovna jedno z našich videí bylo virální? To by bylo blbý. No, není o drogách, takže ne. Double doors. Jsem na to. Pech na to. To dostal do prdele ode mě. Tak a teď pozor, vole, zmrt bude naproti tobě. Počkej, já jsem ho chtěl sednout přes ty dveře, abys tam vypnul. Ať. Kurva. Zmrde. Jsem mu AKčku, aby se právě to místo. Double doors. Tady je Warroom, tady se pak sejdem a budeme střílet ty jeepy. No, prostě v čem oni přijedou. Ty vole, no. To bylo logické, Tady je jich jak namrdáno, ale... no jako doslova, no. Když si to tak dobře. Já mám teď po pikočáku. No já mám tam to ještě. Co to bylo? Do piči. Ty vem, Michale, už jsme to mohli mít, kurva. Já nevím, tam něco bouchlo. No ať jde do prdele, vole, neměl zházet, vole. Ale já jsem nic neházel. Jsi házel šuly, ne? Neházel jsem nic, tvoje hubu. Já jsem nic nehodil, prostě tam něco bouchlo a mě to zabilo. No tak asi jsi do něčeho musel střelit, ne? To jen tak Ne, jako nic já jsem se prostě jenom schoval. Nemají fakt na hovno aim ty šuliny, to fakt jako... Dobrý, no. Aspoň už jsme tady a nejdeme od začátku. To bude ještě víc náročnější na stříhání, fakt super. Výborný. Tak. Už mám vypnutou karabinovku, zase jsem přišel o 1000 nábojů, doslova. Já jim vypnu kompy, dívej, já jim vypnu monitor. Já jim vypínám monitor. Baby chčíno. Baby chčíno, mokasíno. Čokokoko. Family Maxi pizza. Ty vole, zase ten... Ach jo, ty vole. Pokus číslo 456. Jdeme na to. A kde jste vy zmrdí, vole? Kurva, ty mě tady zase stoužíš. Hele, tamhle nějaký boheň, ty... No vidíš, no to je ono, to mě zabilo. Do piči! Do prdele, vole. Jako... What? To se nemůžu prostě... No. Zhebni! A já do něj tyhle nasral. Jo, base offenses, jdeme teď zas nahoru. Jo, teď jdeme střílet turetama, tady to je nejvíc zábavná část.
Jo, ale to si pamatuju. Jo, to si pamatuju. From the company that brought you all the best drone assassinations of Tak, to je nejvíc dobrý, tak. the whole family can enjoy. You should see what Clifford can do with a drone. If the Defense Department would just sign off, perfect reflexes, no hesitation, no PTSD, conscience-free kills. Can you shut up about Clifford for a second, please? Hey, just take out this foreign army before the whole base is overrun. Welcome to America. Boom. Jsem teď dostal objektiv Complete Destroy 10 Vehicles. Tady nikdy není. Take out fleeing enemies, oni jsou ještě někde. Dobrý. Jo, a teď bude další cutscéna. On má taky karabinovku Mark 2. Everything's fine. I know these people. 15. Oh, I'm supposed to be at a potluck. Who were they? What the hell is going on? These nice people saved us. Now, we don't know each other, by the way, me and them. If you think you know me, you don't. Who do you work for? Can I get this place on lockdown right now? Come on, you imbeciles! No, there is no potluck. I don't give a shit about your banana cream pudding. Maybe next time you'll listen to me. What's this cretin doing here? Saving your life once again, but for the covert operation I financed, you'd all be dead and the country would be in the hands of, well, who exactly? That's the problem. This place has more leaks than a thing you dry salad in. But who and why? Can I log on to Clifford here? Sure. It's Russians. We know it's Russians. This attack is one of their signature moves. That's the whole point, Mrs. Rackman. It's meant to look like Russians. We think it's not Russians because that would be too easy. Now, Clifford says that there's a 99% probability it is some Russians. Not Iran? Iran, no. Clifford says it's this man. Codename Bogdan, surname unknown. Russian agitator, hitman, and warmongerer. I'm not buying any of it. Well, someone just tried to kill you, and the data footprint tracks back to him. No. Look at the graphics. Hey. Can we get some people on this right away? Where's that buffoon? Which buffoon? The one who caused the assault by the museum. Can I get some support here? Let's get out of here. Thank you. Bye, both of you. Congressional medal. Big party at the Capitol. It's been an honor to serve. Oh, go fuck yourself. No, not you. Clowns. Public sector clowns. The crowd, hell, the cleaners could solve this problem. With Clifford, there is no problem now. Thank you very much. I'll be in touch. Thankless work this. Where's my assistant? I'm supposed to be giving a speech somewhere. Co on to má za káru. Yes. Tak. A výhoda na tady tom Doomsday, že prostě, když to dáš, tak dostaneš prostě ty peníze, který dostat máš. Jo, přesně. Nemáme Elite Challenge, bohužel. Kolik jsi dostal peněz? 426. Jako, není to jako špatný, co? Komu by se tak líbilo to číslo 420?